helicopter to pick you up. Don't leave yet. Jo, na to vám už neskočím. Nejdřív je tady vyvraždím, pak teprve budu někam utíkat. Grapple onto the chopper, comrade, and he'll take you to the witness convoy. To schytáš, ty taky. Jsi tuhej? Hraješ robota s kejvající rukou, nebo jsi tuhej? Tuhej. Já nemůžu střílet tady přes to zábradlí pořádně. No to, no víš jo. Čau. Au, na hlavu. Ty tu budeš machrovat. Taky, ty jsi ještě ani nezačal a už ani nezačneš. Vidíte mi všechno. Tohle taky. Tak, teď to zkusím k němu. A pryč jděte, jděte pryč. Proč jdeš dolů, ty pako? No, konečně. Neumíš řídit nebo co? Je divný pohyb. Tak, kam pak mě to odnesou? Co bych mu píchnul kolo? Už zase unést nějaký vehikl. A nechci unášet vehikly, už je po třetí. Já určitě nemůžu hodit tu kotvu zase, když jsem tady přiháklej. Najednou můžu. Les. Vystup. Taky. Budete na mě zkoušet. Poučník, tak. Nasednu. Ježišmarja, dvojka. Jednička. Dvojka, ještě mi přepínejte v obrazy, abych vůbec... Doufám, že tam vede cesta. Vede. Teď doprava a potom zase doprava. Jedu. To byla ta odbočka, nebo co to bylo, kurňa? Nevím. Asi nebyla, byla, ježišimare. Něco za mnou bouchlo. Sakra, kde byla ta odbočka? Tady nic takového není. Nemohl být. Tamhle bedna. Něco tady vybuchuje. Socha, to jsem mohl strhnout někdy. Tady nějaká odbočka. Ale to už jsem tam měl odbočit předtím, možná. Jestli tam vůbec je cesta. Tady díra ve svodidlech. Nebo v zábradlí, nebo co to je. Není, ale už to tady končí dobrý. Tak, už jsem zase na cestě 800 metrů, to bych mohl dát. Je, veze štafle, toho jsem si mohl ukrást. Bych měl klid. Vidíte, co děláte. Proč to vemu přes sloup? Aspoň, že spolupracujou. Pošlou mi tam posily.
ohni. Au. Tu už je tady? Jo. Já bych za mnou nejezdil. Pokosej. No, to nebylo zase tak těžký. Zkuste je. A hlavní mise se nám otevřela. Tu si ještě dám. A je daleko, no. Tu si asi nedám. Takže by tady měli vrtulník, což určitě nemají, to už tam zapadákově. To je sice pěkný, ale tak já se k té misi dostanu. Tady, no ale lékárnu si vemu. Tady sice bude loď. Ani loď tady není. Hele, pumpa. Udělá bum. Co když tohle přilepím k tomhle? To tomu asi nepomůže. To musím dělat ručně. 75% komplet. Neři, dělám 100%. Bude asi něco na sebrání někde, no jo. Tady 100%, jo, tak se mi to líbí. To je sice hezký, ale jak já se dostanu až sem? Kdybych jel lodí, bych musel takhle, takovou dálku. Nebo bych mohl sem tady vzít vrtulník. Není tady někde letiště? Tady, to je daleko. Sakra. Nebo že bych si koupil letadlo? No to vím, jak by to dopadlo zase. No, já to zkusím. Ale nejdřív si tady nastavím ten cíl. Tři králové. Tak. A pak potřebuju najít nějakou rozletovou dráhu. Tady to docela vypadá schůdně. Tohle bych rozjel. No to ani nebudu rozjíždět tady. No. No, uvidíme, co se stane. Vzlítnu tady na tom kousku. Co kdybych šel radši na hlavní, ale oni po mně furt jdou, parchanti. To nemůžu nikam chodit.
No, zkusím to tady a uvidím, co se stane. Jenže ono s tím nejde couvat, takže když to dám blbě, tak jsem v tahu. Tak, 4, Ečko. Kolik to vůbec stojí? Přeskočit. Vehicle. Tohle to, kolik to stojí? 30. No. Se zase zabiju nebo něco podobného. Už to vidím. Tak. No to je nějaký velký. Jsem myslel, že to bude menší. Tady budu muset asi uklidit trochu tu dráhu. A tohle tady přikáží. Eh? Co je? No jasně. Oni mi to ukradnou. Ono mi to zmizí. Utratím 30 litrů a zmizí mi to. Parchanti. Co tady blbneš? Tak nesmí se s tím dlouho blbnout. Musím prostě rychle vzlítnout. No to tady nejde. Tady všechno křiví. 8 kiláků. A nemám tam něco poblíž, kam bych se mohl eskortnout. Maximálně sem. A lodí potom bych tam mohl dojet. Jestli tady nějaká loď bude, asi ne. A rozhodně budu blíž, takže to zkusím sem se dostat. Takže 4. E. Nemůžu. Protože po mně asi jdou, nebo já nevím proč. Co já tady mám dělat? Dejte mi nějaký vehikl. Tohle nechci, vemu si radši na svoje. Tohle taky zmizelo, že jo? No samozřejmě. To je taky zlý. Já chci hodný auto. Teď se tam zlý auta. Po mně nejdou, takže teď by to mohlo jít. 4. Ečko. Jo, už to jde. Tak já zase nemůžu hýbat mapou, ale to nevadí, protože chci sem. Tak. Dobrý. Jedem. Tam spadnu, skutálím se z kopce. A tím jsem skončil. Protože tam nebude žádná loď. Jo, oni mě vykopnou vlastně. Není to... Ne, není toto zamrzlý. To je nějaký vrtulník. Tamhle je, jo. No, tak poletím vrtulníkem, no. To není vrtulník. Poletím. Leda padákem. Přistanu. Rozhlídnu se tady. No, vypadá, že je tady horko. Tak kam to je tam? Aha. Není tady nějaký přístav někde? Tamhle by mohlo být něco? Stejně daleko, sakra. Si musím vzít nějaký vozidlo aspoň. Ale bedna. A zrovna ta, co chci. 81% complete. Že bych jel tímhle, no nic jiného tady není zatím.
violence which were reported from around the Rajang River marshes earlier today turned out to be nothing more dramatic than a military training drill. The officers in charge of the Panao National Guard take full responsibility for not informing the public beforehand. Další bedna. Já nemůžu nechat, když to najdu takhle lehce. Kolik to je? 85%, jo? Ten, jak se to jmenuje, Stronghold, který jsem tady vymlátil, než jsem je sem pustil dovnitř. No, vrtulník jako tady nebude vůbec. Co to tam je červenýho? Auto. Já se vemu asi tamhle to, bude silnější možná. Platný, když to tady složím do vody. Chudák. No, trochu jsem mu rozmás vozem. Ale nejde ke mně. Já jsem ho možná jenom vyklopil. Hihi, tak jo. Teď musím pomalu po břehu. Ne, to mi stejně nevíde, za chvíli tam skončíme v vodě. To musím takhle objet. Jestli tam byl někde schovaný vrtulník. ...57 bodů! Nevím, jak se to počítá, ale na ocenění potřebuju 100 bodů. Tak opatrně. Tady to mi nevadí, ta troška vody. Ale tohle už bude horší. Ne, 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 ne! Ne, zatoč, sakra, ne, do té vody ne. Nahoru. Když nedělej, že to nevyjedeš, tohle vyjede každý auto za jedna. No. Co to tady za keci? To říká on, nebo jsme někoho našli? Asi on si tam povídá sám pro sebe. Tak. Teď už to vypadá bezpečně. Radši to trošku v obědu víc. Tady chodit pěšky, to by nebylo dobrý. A jo, to půjde. Tady mě nic nemůže ohrozit. Kolonel, ještě si ho tady... A vrtulníky, no jo. Tady přesedlám. Sejmu kolonela. Co kdybych si půjčil to tvoje dělo? Asi ho nepůjčím, protože on tam sedí. Já si půjčím vrtulník a trochu to tady pokropím. Nemají tady ty. Nemají tady ty protiletadlový střílny. Doufám, že ne. Mají tamhle. Ale já tolik nevzlítnu vysoko, takže mi to nic neudělá, doufám. Všimnou si mě? Nevšimnou, jsou blbí. Ale nějaká stíhačka tam letěla. Dobrý, nestoupej, nestoupej. Dobrý, dobrý, dobrý. A tady vás trošku odpálím.
Jo. Oni si mě všimli. Vyskoč! Jau. Zase je po mně. Měl jsem se odplížit s tím vrtulníkem a z dálky to zničit. No. Jsem tady. Počkat. Já jsem byl sem, tady jsem byl, aha. Zase takovou dálku. To ne. Dejte mi vrtulník, říkám. Ještě jednou se tady porozhlídnu. Na střechu. Tak ne, no. Tak, je tady někde ten vrtulák? Je tady kulový. Nebo já si ho koupím, no. Si ho koupím. Tady budu blbnout. Koupím si tu mouchu. Hlavně si ji dám někam, kde se nerozbije, hned nevybouchne. A hned do ní vlezu. Vehikl, moucha, jak se jmenuje moucha? Rowlinson. 35, to ještě je dražší. A honem dovnitř. Ten motor zvrtulí a to je celý. Ježiši Maria. Už jsem se bál, že se mi to rozseká. Protože tady nemají vrtulníky, když tam mají takový dva heliporty. Se mě čoudí, nebo to jsou mraky, Ten kolonel tam bude živej. Podobně něco je. Já to asi vemu rovnou. Rovnou sem radši, nebo to dopadne, tak jak všichni víme. Vemu to trochu nízko. Kilometry 2, 800 metrů a desítky. Tady prostě mi to připadá, že letím strašně pomalu. Já to takhle střihnu poblíž. Doufám, že to neklesá. Ono to klesá. Já neuvidím toho kolonela. Nevím. Nahoru, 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 nahoru! Člověk si splete tlačítka, jsem chtěl trochu stoupnout, protože mně připadá, že on furt klesá. Takže to máme trochu vejš. Hele, tam jsou nějaký pod vodou nějaký rostliny. Kruhy. Cestička vyšlapaná.
tady v té hře udělat 100%, to... To nevím teda. To je na dlouho. Ale je to celkem zábavný. Co to tam děje? Nějaký nepokoje. No, tady bude hlavní mise. Jsem na to zvědavý. Vlastní vrtulník, který mi tady vlastnoručně zmizí. Hele, další. Jo, to seš ty, to je ten opejkač kuřat. Ale já si tady nejdřív pozbírám nějaký bedny. Proč mi to na ně teďka neukazuje? Co to je? Kdo to chci? Přičet jsem si další ukradený auto, neboli další druh ukradeného auta. Tak, jedna bedna sežraná. Co to je? Vypadá divně teda. Ještě minimálně jednu mi to tady ukazovalo. Jsem tudy letěl. Nic jo. No dobře, no, tak já jdu na misi. Tady za tím grilákem. Tak co je griláku? Rico Rodriguez delivers. Don't tell me you found a hickory chip supplier. We hit the jackpot, Sheldon. The Russian, Zhang Sun, and our Japanese ex-general. They're all holed up in the Three Kings Hotel. And the best bit is, not one of them has any idea the others are there too. The Three Kings, huh? I should have known. Hotel's got the best damn bar on Panau, and waitresses to match. All the better for me to choose. Better book a twin, buddy. I'm coming too. About time I saw some action, Hyundai. Can't let you have all the fun. Ne, zase se mnou bude chodit. Kdyby taky jednou někdo chránil mě. No, on se mnou nejde. Že by mě jenom odvez, to by se mi líbilo. Tak co mám dělat? Stanu. A co dál? No, možná bych to neměl moc rozhoupávat, abych to udržel. A to trošku pustím, je to ještě moc vysoko. What is this? Yeah, of the stupid American dog? I saw you coming a mile away. Agency Minion. Now! The true power of Chinese fireworks will be revealed! Hey, yo, ho! Nějaký pomatenec. Reporting hostiles in a sector. All units intercept. Wow! On je to děravý. Já taky umím střílet, ale potřebuji se trošku někam schovat. You are slow and stupid. Co to je všechno? Hop, sem. Nepřistane mi na hlavu dynamit. Zhang Sun. Neumím vyšlápnout schod. Parchant, já ti tam taky hodím dárek. Jak se ti to líbí? No, zdráš, co? Čemu se chechtáš? Já na něj nemůžu použít kotvu. Tak na něj použiju tohle. Nemám nic, mám raketomet. Trošku se vyléčit.
Pistolka debilní. Tam toho kulometčíka potřebuji. Je tam štvenej víc. Jau. Dobře. Oni prostě nechtějí, abych byl hodnej. Tak budu zlej. A když jsem zlej, tak to vypadá takhle. Bouchni. Tak. To není dobrý. Tak. Další šipka. Ono mu to neubralo. Počkám, až se zvedne. No mu to nedělá nic. Ten hejzlík. Už nemám. Uf. Třeba hlava. Blbec. Aj. Funny that. We Chinese knew about it. Knew about what? And the Russians knew. Even the Japanese. But you Americans. You... Since you're not the one being shot at. Now comes Hollywood to stake the claim. Too late, Buffalo Bill. Send me my tank. Now! Face the ass of another one. The problem. Tady jenom pozbírám pár věciček. Pusťte mi, ježiš, tady je ten schod zase. Mám pistolku? Ne, dobrý. Tak co se to tady děje? Mu to doručili ten tank. Ty už nejsou žádný další věci, 8%, to bude asi až. Ale tady jo, já věděl, že tady něco bude. Tak se předveď. Grilovák mě veze někam. Tady je ten tank. Your stop, buddy. Good luck. Pusťte mě. Prost. Marva. Rychle. Proč ho nepokropí, sakra, z toho vrtulníku? Já ho ještě budu muset chránit. Takhle ne. Mám hal životnosti, sakra. Jsem tomu děl granát. Nic. Nic.
Nic moc. Bych našel nějaký správný místo, kam to házet. Jo, tady to ubejvá, tak tam to házím. On mě rušil. Kde je ten Pablo, pešatej, co tady chodil? Oni jsou dva. Už nemám granáty, sakra. Mám ještě tohleto, ale to tam asi nedohodím. Dohodím? Možná jo. Nic to neudělalo. No, teď to udělalo. Ty parchande, já ti to tam naházím. Ti to odprásknu. Tak. Máš po vtákách. Sheldon, I didn't know you still had it in you. Rico, buddy, I'm as American as apple pie. And you know all real Americans hate commies. Our Japanese friend is still in his suite, preparing something nasty for us, no doubt. Get in there and take care of it. No. Grilák zase něco chce?